Ještě jste na jeho nepřipojeno, což je pojemný a divný. Jsou spousta domů, který něco bývají, jako ještě se do toho lidi jako nepodívali. Tohle je můj dům, takže se tam jenom co dvě. Ty dvě... Myslím, co bude jenom kreativ. Půjdu to na vůbec anyway. Co mám si dovolím? Tak. Já to dám. To je on. Já jsem byla zapnutá. Takže se tu nikdo nepřipojí. Pokud chcete, tak můžete napsat nick do komentářů a můžete se sem připojit. A možná uvažuju asi na nějakého streamu. Já bych se jako jen pomáhal, co teď to bylo. A když by to bylo lepší. Komu tedy těch, tady z toho, se myslím, že jistě. Jich je mu to asi takové výšce. Někdy jen do týdy jedinišky, někdy jen dál. Jenom se teda nemůže získat, jo. Ne. Ale jenom ty jedinišce. No, teď to bylo hodně jako... Ježiš, nikdo nechtěl, jako aby tady jako nikdo nevěděl. Tohle je super. Že ono to zachývá hodně velkou část. Jo, asi je to až moc. My jsme tady, tak vidím jenom kousek toho domu, ale že by se něco bylo. Teda, jo, tu kudu to viděl, že nevím, můj dům, ale zakývá to tak, jak jsem si představoval. Chce tady ještě nějaký kaktus, že by se vlastně užit dali. No, a to se kude? Tady já, jako je takový zelený. To je trošičku vyčnívá, no. Tak. Když ne, tak bude, no. Ale se jak je to cesta jako... No. Tak vejď.
Prostě. Takže, to by bylo vše. Poté, ale to jo, takže vy se uvidíme u Ježela zatím. Čus. Tomorrow is so